Takže nazdar lidi, vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu si zahráme, asi už vidíte, co, jasně, Bravko. A máme 1051 pohárků. Jo, můj tablet se celý resetoval, takže prostě tak. Takže si musím třeba stáhnout do Brawl Stars, úplně od znova. Takže mám zatím 15 postaviček, ale hádejte, co mám čaká. Tady ten, jak to říct, že to je tady ten, no tady ten, asi to víte, jak vypadá. No, ale my si vezmeme Franka. A hrajeme tady to, ale já si to změním. Hele, myslím, že s tou hrou jakoby zkušenosti, naučil mě to brácha starší. No a my si můžeme jít třeba zahrát tady toto. Ne, počkej, Hot Zone, jestli tady je. Ne, tady to nedá, takže můžeme jít asi na to, ne. Tady to si změním na M. A můžeme jít na to. Já si myslím, že to bude úplně nejlepší hra. Takže jdeme na to. Samozřejmě nezapomeňte dát like, odběr. A doufám, že se vám líbí moje videa. A pište prosím i nějaký komentáře. Třeba jakých video byste chtěli a já ho klidně natočím. Tak kdy se schováváš ty? Tady seš. Počkej. Pojď sem, neboj se mě. Spíš já se jeho bojím. Mě zabije. Komu mě nejde vyfrat. Pojď sem. Kam bude tady ten? Potom je Colt. Cože? Pojď, já ti dám ten damage. Zabij mě, já mám ještě Edgara, to je pak v pořádku. Aha, to já jsem zabila z 50 HP. Tak. Nevadí. Chvilku jsem nemluvila, ale nevadí, protože já mám ještě Edgarka. Co? To poslední je Emska, kam to vyhraju teď. Strašně se teď bojím, protože... No, tomu ne. Jsem to říkala, že to prohraju. No, takže plně s tím Bravkem úplně nemocím štěstí. Ano, můžeme dát play again? Ano. Jsou tady ty koule plavoucí? V příštím videu si můžeme zahrát 99 dní v lese. Nocí, pardon. 99 nocí v lese si můžeme zahrát. V příštím videu musím si stáhnout Roblox. Pardon lidi, ještě jednou říkám, dejte like a odběr. Jo, jako už vůbec říkám, tady zabiju takhle, no, to si za... Kámo, 480 HP. Pojď sem, se mě nebudeš bát. Neboj se mě, absolutně se mě neboj, no vidíš to. Takže, tyk, ona má tyk, takže. Hashtag here. Teď zabiju levou zadní tyku jeden. Bych ti říkala někde i kyklopa. To je jedno. Další je tady ten, který ho vůbec neznám. Výhra.
A ona poprvé. Zabila jsem jich 3 a umřela jsem 2krát. Co? Umřela jsem 2krát. Co? Počkej. Jo. Že tady za Franka a za Edgara jsem vlastně. No dobrý. Nebudu dávat play again. Lízantka. Takže jdeme na značku. Kredity na Taru. Jsem se nemohla vzpomenout na koho. Ale na Tarisku. Mojí kamarádky Bess se jmenuje Tara. Takže ano. Jdeme si už zahrát něco jiného, aby to mě už nebaví trošičku. Kdyby se chtěla hodzónou, že to tady není. Pro ranky, kdybychom si mohli zahrát. Tak. Ty ranketky, co to bude? Doufám, že na konta. To jsem přesně nechtěla. Dobrý. Jdeme si vybrat Bravlera. Ale koho si vezmu? Možná Edgara. Už nemám moc času. Beru Emsku. Lidi. Jak schválně, jaký budou mít postavy? Samý nubáci. Jo, Piper, no to snad ne. Takže nevadí. Asi vezme, asi nevím. Kam oni se šli vrhnout hned na trezor? Kamu asi vám to teď čustilo, takže jdeme si zahrát takhle. Budu točit možná každý den, nevím. V pondělí a úterý mám do 12:30. V úterý někde mám do 12:30, takže nevadí. Oni mají už 50. Jo. Je chráněný ten trezor, co? Chráněný, co? Oni si myslí, že jsem s nima. No, dobrý. Jakože nevím úplně. Nevím. Pardon. Já si tady povídám sebe, prosím. No, já budu mít 10 000 pohárků. 10 už jsem měla, takže 10 000 už nepotřebuji. 10 nepotřebuji, ale 10 000 ano. Jo, a ještě vám natočím shorts, kde vyrábím nějaké věci z Pinterestu. Tak. Kamu tady je Piper. Takže já zdrhám. Tak to se zasloužíš takhle. Vždycky takhle trezůrek vám zničíme. Tak nezničíme, protože mě Povko zabil. Nevím, jak dlouho to video bude trvat, ale to nevadí. Hlídaj si to. Máme 100 a oni už 26. No, dobré. Tu ultinu si nechám... Nechám asi. Na ten jejich trezor, jsem chtěla říct. Komu já zabila Emsku? Kam to vyhrám? Jestli tady to dám. Kamu oni si to chrání. Myslím, že to dělá ta B teda. Ne to B, ale ta B. To vyhrám. Tomu není si čeho bát, to vyhrám prostě. Kamu já to za tady těch sekund nemůžu ani dojít. Vyhráli jsme. Takže dáme si ještě jednu hru a dáme. Kamu zabili 7krát a zabila jsem jich 7. Ano. Takže já dám asi play again. Nedám, protože to nebylo. Proč furt dostávám rare? No lidi. Tady to, no dobré. Tady toho, co se teď točí, tak to bych jsem chtěla. Počkat, jaká je vůbec nová postava? Jsem vůbec zapomněla. Komu já ještě nemám pokoj. Jo, tak Kaze je nová, já si za ní zkusím zahrát.
Ano, kdyby si za ní zkusit zahrát. Dáme si potom tu poslední hru a můžeme jít. A video bude konci. Já nevím, jestli to za ní zvládnu, co to je vůbec. Cože, nemůžu zabít, jo? Jo, vlastně. Jsem to bez zapomněla. Jo, tak vám dám gol jak nic. Easy. Easy, easy. Ale za ní se hraje docela dobře. Jaká je vůbec ultina? No tady to jo. Docela dobrý. No dobrý, dám exit. 999, no tak to ne. Jo, aha, já mám poka jenom. Trošičku nepoužívám. Ale potřebuju si vylepšit asi tu netu, když mám na 7. A můžeme si teď zahrát tu poslední hru, jak jsem říkala. Ano, cože jsem chtěla teď to. Tože hraju. Co? Je propás. Co to je? Na koho skin? No, toho ani nemám, daj nám. Aha, já ho dostal. Já dokonce i skin. Co? No, cože? I tak to jsem vůbec jako nečekala. Že dostanu prostě z ničeho nic Dynamajka. Co? Co hned vylepším. Vezmu si na něj tady ten skin a můžeme si zahrát teda za něj. Nevím, jestli to zvládnu. Nezvládnu, nevím. Můžeme jít začít. Já mu doufám, že si nikdo nezabere to. Cože, já mám tady toho. Co? Ale já ho nemám, ne? Nebo mám? Hele, já vůbec nevím. Potom se podíváme, ale asi ho nemám, nebo mám, já vůbec nevím. No, jdeme. Potom si to ještě zkontrolujeme a já za ní neumím hrát. Co? To říkám, že za něj neumím hrát. Cože? Kontry mám dát takový ten kaktus, no co to je? Konečně lidi pátek, ale o víkendu budu taky vydávat videa. A napište mi schválně dolů do komentářů, jaký byste chtěli další video nebo hru, jakou jsme zahrát. Já si ji samozřejmě stáhnu, můžeme. Jo, já vám napíšu, jak se jmenuji z Robloxu. A jo, aha, my hrajeme Trezor, to jsem vůbec nevšimla. A já vám to napíšu, jak se jmenuji a vy mě taky, jestli nebudete chtít. Můžeme si zahrát buď to jakýkoliv hry, nebo hlavně 99 dní po noci. 99 nocí. No, 99 nocí. No, takhle. Jak to neumím říct. No, mě ta hra se nebaví už. Já jsem moc ráda, že mě zabije. Ale on se Trezor skoro pro sebe. Mě zajímá jeho ultina. Ale já jsem ho neměla, ne? A jak jsem s ním točila, tak na to bylo. Hele lidi, já tomu vůbec nerozumím, jo. To tady je nějaký strom. Kamu? Ať už něco rozbil. I like trees. Trees. Kamu to nikdy nedá. Kamu proč jsem dala tady toho zatěrat? Hele, tady. No. Kamu já měla ultinu? Kamu tak to chci zkusit tu jeho ultinu. A ještě hypercharge k tomu. Co je ta jeho ultina vůbec? Je tady to. Cash, máme tu cash. A vyhráli jsme, ani jsem tam nestihla dojít. No, pecko vezmu. Počkej, já ho opravdu mám, nebo ho nemám. Já už ani lidi neumím mluvit. Ukaž mi to. To ne, že ho nemám. To říkám, že ho nemám. Ale proč jsem ho tam vůbec měl?
lidi, napište mi schválně do komentářů, jestli nevím, co to znamená prostě, ale jdeme se podívat na něj. Co to jako znamená? Vidíte? Já ho vůbec neměl. Zkusíme ještě jednu hru, jestli tam schválně budeme mít ještě něco jiného. Lidi, mytik. Co tam je? Ona ji dostala. Ukáž, co tam má. A před mnou si to nemusí skrývat přece. Takže můžu spát. Já si srandu. Ale jdeme si schválně ještě jednou zahrát a uvidíme, jaký bravlary tam budeme mít. Počka, ale mám tady nějaký bravlary. Piket už je. To mám málo sekund. Koho si mám vzít? Beru tady toho, i když ho nemám. A mám ho na max. Já nevím, lidi. Co hrajeme? Hrajeme teď hvězdičky. Pardon, já jsem si musela dát ještě jednu hru. Ale vy chápete to, proč tam mám? Asi jo. Komu ale za toho bravlera mi to jde docela, tak až ho budu mít, jako budu hodně používat. Já nevím, co je houtina. Já nevím, kde jsem. No tady. Kamu mě musíme mít co nejvíc těch hvězdiček, no. Máme 17, dobře. 19. Aha, to je náš. Co? Komu oni tam všichni byli namačkaný, já jsem je chtěla zabít. Dobrý lidi. Co? Prosím. Hustý. To je dobrý. Ukáž. Další. Co tam budeme mít? Co tam bude? Bojte se? Já ne. Já si myslím, že vy taky ne. Takže já se těším mega na to. Já se těším na... nevím, jak číslo. Jo, na 20. Takže já bych to video chtěla ukončit a budu natáčet dál. Videa takový. Třeba pro holky. Koho baví z holek Toka Boka, tak budu natáčet Toka Boka. Klukům budu natáčet takhle Brawl Stars, takže dejte mi like, odběr a čus.